Tohle je Adam. Ne, uděláme to zajímavější. Tohle je Eva. Eva má v průběhu roku spoustu skvělých nápadů na dárky pro svoji rodinu. Stejně taky napadá mnoho věcí, které by si sama přála. Když se ale přiblíží Vánoce, nejenom že si nevzpomene na polovinu svých vytoužených přání, ale v předvánočním stresu zapomene i na všechny svoje skvělé nápady. Výsledkem jsou hodiny bloudění po přeplněných supermarketech a nakupování hloupostí. Žádný div, že pod stromečkem najde špatně padnoucí svetr, barvě, kterou nesnáší, a kamarád se dá pochoutku z ořechy, na které je alergická. Prostě Vánoce v troskách. Další rok se však Eva poučí. Zaregistrovala se na tomikup.cz, kam si zapisovala každý nápad na dárek pro sebe nebo pro své kamarády. Na Tomikupu vyplnila své oblíbené barvy i konfekční velikosti. Pozvala jsem svoje přátelé a rodinu, takže před každými narozeninami přesně ví, co si kdo přeje. Často je překvapí vlastními nápady, které si ke každému v průběhu roku zapsala. Všichni jsou šťastní a Eva konečně dostala svůj vytoužený dárek. Staňte se taky mistry v dárkování. Používejte Tomikup.